Partnerem podcastu je Investown, aplikace, která umožňuje investice do zajímavých realitních projektů již od 500 korun. Registrace vám zabere 2 minuty a potom už stačí jen vybrat nemovitost a investovat. Roční výnos nově začíná na 8% a vzhledem k vysoké inflaci, tak může být investování přes Investown způsob, jak její dopady zmírnit. My sami přes aplikaci již delší dobu investujeme. Samozřejmě, ale nezapomeňte na to, že každá investice je spojena s určitým rizikem, takže investujte pouze částku, jejíž případná ztráta zásadně nezhorší vaši ekonomickou situaci. Dnešním hostem podcastu U kulatého stolu je šéf-kuchař, gastronom a podnikatel Zdeněk Polreich. Dobrý den. Dobrý den. Teď nedávno, před pár dny, se objevila v médiích informace o tom, že restaurace U Štěpána bude zavírat, že září je jejich poslední měsíc. Slyšel jste to? Jo, viděl jsem to. Ne? Měl jste možnost to s nima nějak konzultovat, nebo byl jste s nima nějak v kontaktu? Ne, nebyl vlastně. My jsme se za tu dobu, jako jsme tam natáčeli, viděli, já nevím, 3x, 4x. A jako já jsem vždycky, ve mně převládalo jako přesvědčení, že to nějak funguje, protože čas od času jsem se s někým potkal, kdo mi jako říkal, že to bylo třeba dobrý. A, no a tak jako asi jim došlo. No. Došly síly. Třeba 5 dětí, hospoda k tomu, to musí být strašný. Já jsem četl něco, jakože zdravotní problémy, předtím, že covid, ten do toho hodil vidle všem. Já myslím, že to prostě musí být kombinace všeho možného. A jako ono přežít z restaurací jako na vesnici, vlastně, protože ty Petrovice jako nejsou, už je jako nějaký místo, tak je prostě náročný a nevím, já jsem s ním o tom nemluvil a jako my se nějak nestýkáme, ale je to škoda, protože každý dobrý hospody, která prostě to zavře, tak je škoda, ale je to prostě asi logický, netuším, co k tomu vedlo, můžu se jenom domnívat. No. Teďka jsou asi ty největší problémy, co restaurace postihují. Nedostatek lidí v gastru, zvyšující se ceny energií. Ale setkal jste se za tu dlouhou kariéru i s takovýma věcma jako mafiánský praktiky? Někdo, že by za váma přišel, chtěl nějaký výpalný, tyhle ty věci? Nikdy. Vy jste zmiňoval v jednom podcastu totiž, že tenkrát v hotelu Renesance to vedla německá mafie, že tam tomu vládla. No jo, ale to je s nadsázkou řečeno, že jo? To byla mafie typu, že to byla prostě, že to byl zahraniční management a ty jako drželi pevně při sobě. Jo? To, že by to vedla mafie v tom slova smyslu, jako je mafie, to určitě ne. A nikdy jste se nesetkal, že by třeba takhle v centru Prahy, ještě v těch dřívějších dobách, kde to bylo vlastně docela běžný? Hele, já myslím, že existují 2 takové základní kliše. A jedno je ta, že chodí někam lidi pro výpalný, a druhá je ta, že prostě se v hospodách perou prachy. Já neznám ani jedno z toho a upřímně řečeno se k tomu neumím žádným způsobem vyjádřit, protože já jsem to na vlastní kůži nikdy nezažil a nevím, jak ty věci fungují, jenom jsem o tom četl, je to zřejmě asi běžný. Určitě jsou tam některé asi z hlediska těch různých praktik, asi nějaké dohody tam někde existují, ať už se bavíme o svozu odpadu nebo takovýhle věcí, ale jako nemůžu říct vůbec, že by kdykoliv, já jsem měl sem menší náznak toho, že by za mnou přišli nějaký divný lidi a nic ode mě chtěli. Vy v té biografické knížce zmiňujete, že máte takový heslo NTA, Never Trust Anybody, nikdy nikomu nevěř. Tak jsem si říkal, jestli to nevychází z nějaké jako vlastní zkušenosti, že vás chtěl někdo takhle podvést. No tak jako já jsem samozřejmě nějaký peníze v životě vydělal, nebo nějaký peníze jsem přišel, ale já myslím, že je to dobrý pravidlo a jako myslím, že důvěra je věc, s kterou se musí jako šetřit rozhodně v začátcích nějakých vztahů a člověk prostě musí být v životě prostě opatrný, protože zvlášť když jako nějakým způsobem, abych tak řekl, získáváte nějakou popularitu, nebo tak jako to bylo v mém případě, tak samozřejmě těch lidí, kteří by se u toho rádi přiživili, je spousta. A můžete říct nějaký konkrétní případ, aniž byste někoho jmenoval? Hele, asi ani bych o tom nechtěl mluvit, ale jako samozřejmě řeknu to takhle, jako kdybych já na svoji televizní kariéru byl, kdybych o tom věděl to, co o tom vím teďka, tak bych na to byl asi připravený o trochu líp a asi bych neudělal chyby, které jsem udělal, ale dneska je to zahraný všechno a vůbec nemá cenu se k tomu vracet. To je, jak už tady i Martin zmínil, ten nedostatek lidí v gastru, protože pořád se o tom mluví, lidi se tam nechtějí vracet, bojí se. Nemůže to být
ve výsledku jako pozitivní tom, že sice bude méně těch lidí, ale zůstane jim to tvrdý jádro, ty lidi, kteří opravdu tomu chtějí věnovat všechno, že to bude kvalitnější, že ty lidi, kteří tam zůstanou, opravdu budou ty, kteří se tomu chtějí věnovat a odpadnou takový ty, kteří to dělali jenom jakože práce. Ale já mám takovou jako arrogantní myšlenku, jestli říkám, tak všichni, kteří se na to vyprdli, tak prohloupili, protože to je nejlepší job na světě, že jo, si myslím. A určitě jako kéž by to bylo takhle jednoduchý, jako o tom mluvíte, protože takhle jednoduchý to není a myslím, že ta vlna, jako, ať už byla covidová, nebo bude teďka Bůh ví jaká jiná, tak prostě sebou vezme všechny a jsou tomu vystavení všichni bez rozdílu. Samozřejmě mělo by to být tak, že to přežijou jako ty nejlepší a nejsilnější, ale jestli to tak bude, to je ve hvězdách, to nikdo neumíme říct. Samozřejmě malý restaurace, který stojí na takových těch klasických základech, tak jakoby určitě patří mezi ty ohrožený hodně, ale ty velký taky, protože dneska ten restaurační biznis prostě stojí strašně moc peněz. A jakýkoliv jako propad směrem dolů jako je zásadně jako limitující a je podle mýho názoru na slunce jasnější, že jestli jsme dostali nějakou podporu jako během covidu, tak teďka nedostaneme vůbec žádnou, takže teďka si to jako vybojujeme sami a myslím, že to určitě přinese jako to, že určitý procento lidí to prostě bude muset zavřít. Vy jste v jednom z předchozích rozhovorů říkal, že si lidi vybíráte podle toho, jestli mají chuť, jestli jsou ochotní pracovat. Myslím. Může to být i na úkor třeba těch jejich schopností? Určitě. Já jsem toho názoru, že ten attitude se prostě nedá naučit. Jako jo. Naučit se technické věci, jako něco uvařit nebo něco udělat jinak, to si myslím, že je jenom otázka, jako jak to ty lidi naučíte a kolikrát to budou opakovat, tu činnost, ale to, co mají v hlavě, s tím se pracuje strašně složitě a jestli někdo má prostě chuť dělat, tak si myslím, že jsme schopní to naučit jako kohokoliv, jako, ale naučit ho jako vztah k práci, tak si myslím, že je asi daleko, daleko složitější. Je to asi určitě téma. Jako dneska ráno jsem si přečet někde, že se bude vyučovat ve školách well-being a životní jako happiness, místo toho, kdyby se učila pracovní etika. Myslím, že by to bylo podstatně přínosnější. A dokážete to takhle poznat, když někdo k vám přijde na pohovor? Jo, ty lidi na sebe stejně všechno řeknou. Když jim dáte dostatek času, tak vám stejně všechno řeknou. Zaměstnal jste někoho, koho jste poznal při natáčení, třeba Ano šéfe? To je dobrá otázka. Byla chvíli u nás holka, jestli si to dobře pamatuju, tak chvíli u nás dělala holka někde jsme točili někde na Slapské přehradě, někde tam byl takovej jako hospoda nějaká a to dělal kluk, to dělal chlap s dcerou, asi nevybavím, jak se to jmenuje, ale bylo to někde bez Výroticích a ona chvíli u nás byla, ale už si nepamatuju, jestli tam byla jako v mezisezónním čase, nebo jestli myslela vážně, že u nás jako bude chtít dělat. A jo, a byl u nás relativně dlouho nějaký Ondra Nikodým, kterýho jsem poznal během natáčení na první série, tadyhle v tom nahoře ve Štěpánský Peoples. A zrovna v těchto případech to bylo, že vy jste jim nabídl tu práci při natáčení, že jste viděl, že ten potenciál tam je třeba nevyužitý? Ani, já myslím, že s tou holkou jsme se nějak domluvili během toho natáčení a s tím Ondrou, ten si myslím, že si nás našel nějak sám. Já u těch českých restaurací ještě vidím dvě věci, které trošku nechápu a teď by mě zajímalo, jestli mi je můžete vysvětlit. Zahrádky bez obsluhy. Jaký je k tomu důvod, že podniky mají zahrádku a pak tam neobsluhují? Nejsou lidi. Ale vlastně už je to dlouho, takže ten problém nenastal teď tím, že ty lidi nejsou, ale prostě… Já si myslím, že ta otázka je ekonomická ryze. Bavíme se o něčem, co je dneska v cizině úplně běžná praxe. Jo, že prostě, jestli sednete ven, tak vás nikdo neobslouží. A vy si prostě si objednáte na baru a oni vám to teda už jako donesou, když na to přijde, nebo taky ne. Ale… Prostě takhle to bude a myslím si, že tu českou gastronomii čeká hromada, nebo český zákazníky čeká spousta překvapení. Tak.
Takhle to chápu, když nejsou ty lidi, ale pak jsou vlastně ty podniky, kde člověk vidí, že uvnitř je to prázdný, na zahrádce jsou nějaký lidi a teď tam člověk vidí ty dva číšníky, kteří tam stojí a teď na sebe koukají s tím hostem a vlastně se nic neděje. I když tam vlastně tu práci nemají vevnitř, protože tam nikdo nesedí, je hezký počasí. To je otázka asi na každého majitele, jakou má jako strategii nebo jaký má prostě přístup k tomu, jak to chce dělat. To jako já nejsem schopný asi úplně posoudit. No. Druhá věc jsou potom, že se neberou dýška na kartu často. Že člověk chce dát nějaký dýško, nemá u sebe hotovost, chce dát na kartě. Jasně. A oni řeknou, že to neberou vůbec. Tak jaký je u toho důvod? Tak to je celkem jednoznačný. To se dá dobře vysvětlit. Jde o to, že vy, když budete chtít připsat dýško na platební kartu, tak k tomu dotyčnímu se dostane zhruba jenom 50% toho. Jo? Protože stát si z toho vezme daň, stát si z toho vezme DPH, stát si z toho vezme daň z příjmu, vezme si z toho ale ještě i zdravku a socku. Jo, takže pokaždý, když dáváte tip na kartu, tak byste si měli uvědomit, že zhruba půlka toho, co si myslíte, že dáváte tomu číšníkovi, tak dáváte státu. Ale furt je to nějaký příjem, furt je to něco navíc. Když dám teda 10%, tak se k ním teda dostane teda vlastně jenom jako polovina, ale pořád asi lepší než nic. Protože třeba můj případ Ale chcete půlku těch peněz dát státu? To je otázka teda na toho podnikatele samozřejmě, ale... Nebo na vás, ne, vy to dáváte, to jsou vaše prachy, že jo, zdaněný třeba ideálně, jo, tak jako já osobně si myslím, že to je jedna z těch věcí, která se bude dít jako asi do budoucna, bude ta, že jako je to běžný už dneska v cizině, jako že vám číšník řekne, jestli mu chcete dát nějaký tip, jako, takže bude daleko radši, když mu to dáte v hotovosti, protože si ty peníze prostě může nechat všecky. No jasně, no. A třeba v mém případě je to jako 99%, že přijdu a prostě nemám u sebe fakt ani korunu v peněžence a chci jim něco dát a vlastně oni řeknou, my neberem a já řeknu, tak... A tamhle vedle máte ATM, jako, tak si tam dojděte. To mi nikdo nikdy neřekl. Ještě ne, to mi nikdo přijde. To je v Americe je to běžná věc. No, jasně. Jo, tak to je zajímavý. No. Je pravda, že kdyby ten člověk opravdu chtěl, tak tam jako dojde a vybere jako peníze. Vůbec, jako jo, my tady, to je samozřejmě otázka jako názoru, existují zhruba dva zásadní jako tábory. Jeden je ten staromódní, nebo ten který prezentuju já, že já si myslím, že jakmile prostě z gastronomie zmizejí hotový peníze, tak ten servis jako umře v čase. A pak je ta druhá škola, která jako tvrdí, že má být normální, když se na platební kartu platí jako párek rohlíků. No. Tak jako, hele, jsou různý země na světě, přistupuje se k tomu různě, my to máme zatím ještě dobrý, že jo? Tady se ještě docela platí jako těm lidem jako v hotovosti, ale abych to jako asi vysvětlil, jo? On prostě funguje to tak, že ten číšník jako prostě má mít tu motivaci. Ta číšnická motivace je prostě poskytnout vám co nejlepší servis, aby vy jste mu dal co nejlepší tip. Když mu nedáte, tak to prostě nebude nikdo dělat. Jednoduchý to je. Pokud se nepletu, tak u vás se dá dát dýško přes kartu. A tak samozřejmě, ale jako leze nám to krkem, nebo jako vyhazujete si peníze z vlastní kapsy, jako vy jako zákazníci, jo? To je samozřejmě vaše svobodná volba. Ale jako říkám, obecně lidi, kam budete chodit do hospody, když jim to dáte v hotovosti, budou vás mít radši. Každý si na to chce sáhnout, na ty bankovky, na ty mince. Já vůbec nechápu tady ty módní jako výstřelky typu, že jako by tady mělo být, že se platí všechno jenom kartama. Já myslím, že živý peníze jsou jako hezká věc a já myslím, že každý má mít právo se rozhodnout, jestli chce platit v hotovosti nebo ne. No, to určitě. To určitě, no. Když jsme se bavili o těch zahrádkách, tak mě napadlo jedno téma. Když navštěvujete nějakou restauraci, jdete dovnitř, do interiéru, anebo jste radši na zahrádce, když je to možno samozřejmě. Ale když můžu sedět venku, já sedím rád venku, samozřejmě je mi to příjemný a je vidět, že to je verze, kterou upřednostňuje strašně moc lidí, že jo, prostě je to čím dál tím jako populárnější a mám takový pocit, že se i dost prodlužuje ta doba, kdy tam lidi sedějí, že už dneska ani nevadí lidem jako sedět v bundě venku a jak se nám trošku sem vkrádá takový ten severský styl taky malinko, že jo, tak těm lidem to počasí vlastně tak úplně nevadí a sedějí tam nic proti tomu. Já pokud je
příznivá teplota jako, a můžu tam sedět bez nějakého velkého omezení, tak rád sedím venku. Tak si říkám, jestli tomu trochu nepřispělo to, že se zakázalo kouření uvnitř podniků, že jo? Takže vlastně ty lidi jsou automaticky venku. Já nevím, já myslím, že zákaz, to nevím, je to možný, ale já s tím nemám úplně nějaký zásadní zkušenosti, žádná, nebo jedna z našich restaurací má 4 stoly venku, a vím, že ty lidi tam sedějí rádi, ale jako ten zákaz kouření, asi možná je to s tím souvisí, no. Si můžou i zapálit jako venku, no. Možná, že jo. Je pravda to, co se říká mezi lidmi, že když má člověk nějaký gastropodnik, tak tam musí opravdu být s těma lidma, jinak mu to rozkradou? To je otázka. Jako já si myslím, že samozřejmě nic na světě nemůže nahradit jakoby fyzickou prezenci toho managementu v tom podniku. To je samozřejmě, to je jako jasný. Ale asi je to podnik od podniku. Jako někde se někdo nechá okrást od těch lidí, někde ne. Je to různý, no. Jako, ale jestli se to děje nebo neděje, v jakém rozsahu, znova já můžu mluvit jenom za sebe. A vy nemáte takovou zkušenost nikdy z žádného svého podniku? Taky se nám to stalo, to víte, že jo. To víte, že si lidi jako spletou vaše a svoje jako rádi, ale myslím, že to spíš jako historická věc. Jako jo, to se nám dělo třeba, jako když jsme začínali, což je dneska 15 roků, tak jako takovýhle lidi, jako takovýhle věci se občas odehrávaly, ale jako takhle to prostě na tom světě chodí a lidi si rádi přilepšejí. A co je ten způsob toho rozkrádání? Předpokládám, že nikdo nevytáhne prostě peníze z kasy, protože by nesedělo pak jako zrcadlo, že na konci dne, ale spíš jako jestli tam prodávají své věci, nebo? Já myslím, že těch možností je celá řada. Jako, že jo, v barech je to jednoznačně, se jako prodává jako donesený alkohol, že jo. Celá určitě tam fungují nějaké kooperace mezi jednotlivými částěma toho podniku, ať už je to kuchyň a servis a tohle, ale jako já myslím, že tohle bylo jako velikánský téma v minulosti. Teďka mám pocit, že se ta věc jako trošku uklidnila, oni se malinko vylepšili i ty pokladní systémy a tohle všecko. A já prostě si myslím, že když jste rozhodnutý, že tam nechcete být, tak musíte tam mít prostě na těch zodpovědných místech lidi, na který je spolehnutí. No. Občas to dají, tu špatnou hrníčku. To se prostě stává. To asi nejenom v restauracích. Asi nejenom v restauracích. To je známý, vlastně dvě postavy z Ano šéfe, kluk s kamením a jo. Kluk, který dal řetízek do špatného hrníčku. To, co teďka se děje s klukem kamením, to je nějak známý, že kandidoval za Ano, pokud já vím, někde teď měl nějaký bizarní zápas. Ale co se stalo s tím klukem, co to dal do špatného řetízku? To nevím. Nevíte vůbec, jak je jeho osud? Já se nezabývám jako historií Ano šéfe. Mám minimální jako vztahy s těma lidma, který jsme natáčeli. A s lidma, který to vytvářeli? Třeba. Vít Klusák na tom pracoval. S tím jsme to dodělali nějak jako vlastně do konce a nestýkáme se s nikým. Nepřipravujete teďka nic nového? Ne. Další, co teďka se hodně řeší v médiích, tak je taková kauza, nebo je to spíš spolupráce Přemka Forejta s McDonaldem, kde hodně lidí to překvapilo, že vlastně kuchař a po roce kulinářský soutěže se spojí s fast foodem. Co vy na to říkáte? A je možný, že v budoucnu byste se taky spojil s nějakým fast foodem, že byste byl kontrolor kvality? Já teďka trefil jako asi hřebík na hlavičku. Já asi nemyslím. Já chci říct takhle, já se mu nedivím, že to udělal. Přeju mu to. Nevím, kolik za to dostal peněz, ale jsou nějaké pověsti o tom, ale to si myslím, že je vlastně úplně jedno. Jo? Já to vidím tak, že on hraje v reklamě. Jo? Má na to 100% právo a je to rozplej člověk, má 3 děti, že jo, na krku, tak jako dostavil barák nebo co, tak jako asi se mu nedivím. V mých očích ho to žádným způsobem nedegraduje, ani nesnižuje a rozhodce, jak se rozhod a je to jako jeho věc. A já myslím, já se v těchto věcech moc nevyznám, abych řekl pravdu, ale mediální nebo internetový záběr to asi mělo značné a jestli šlo o to, tak ta mise asi se povedla. Já samozřejmě, já si nemyslím, že úplně, kdybych tomu jednu jedinou věc chtěl vytknout, tak bych to nestavil na kontrolorové kvality, jako jo. Protože si nikdo na světě nemůže myslet, že
Přemek Forejt jako může ovlivňovat něco, co se děje v takhle obrovské korporaci. Jako, že? To je trochu komický, ale a ta komunikace, která se odehrávala jako v tomhle duchu, tak si myslím, že jako byla zbytečná. Já myslím, že by bohatě stačilo říct, hele, já tady hraju v reklamě a je to moje věc, jak jsem se rozhodl a nikomu z vás do toho nic není. A v neposlední řadě si myslím, že všichni ty lidi, kteří mají chuť to moralizovat, tak kdyby dostali stejnou nabídku, tak si ji vezmou taky. Takže pro mě to jako, já mu rozumím, já jsem taky v minulosti dělal, jsem hrál v reklamě pro Kaufland, že o 2 roky a taky jsem si kvůli tomu vyslech svoje a nemám pocit, že jsem udělal něco, za co bych musel zrovna stát na pranýři. Prostě žijeme ve světě, kde prostě ty peníze se dají vydělat různýma způsobama. Každý si musí rozhodnout jako sám za sebe. Kdybych dořekl nebo odpověděl na zbytek té otázky, kdyby mi jako někdo dal takovouhle nabídku, tak samozřejmě záleží na tom, na co by to bylo a jaká by ta nabídka byla. Ale jako já myslím, že ho to ani profesně, ani lidský žádným způsobem nedegraduje v mých očích. Ne? Jo, jak zmiňujete přesně ten kontrol kvality ve chvíli, kdy s tou to je trochu blbá věta. Jo, ale, no, oni to také přesně nazvali. Ale... Já vím, no, ale jako ta si myslím, že se úplně nepovedla. Ale jinak to všechno pro za mě je úplně jako saubr. Já si protože myslím, jako to v pohodě. Kontrolovat kvalitu firmě, se kterou jako spolupracujete, dostáváte od ní peníze, tak lidi si říkají, jako, co on tam jako najde ještě v McDonald's. A já myslím, že to berou lidi zbytečně vážně. Jako lidi, ježišmarja, udělali video, natočili nějakou písničku. Bože můj, o co jde? Takže to vlastně nevylučujete, kdyby třeba přišla taková nabídka od stejné firmy, ale nebyla tam ta věc, co vy vlastně říkáte, že není dobře, ale a to je ten kontrolor kvality. Jak jsem říkal, já mám takovouhle spolupráci za sebou a vůbec na tom nevidím nic špatného. Jako reklamní biznis je reklamní biznis, je to živobytí jako každý jiný, nic proti tomu. Jo? Řešíte takhle nějaký ty spolupráce, které vám chodí se svým týmem, nebo vy máte to finální slovo a vy máte to hlavní slovo? No, já jsem vždycky jakoby ten decision maker, jako který samozřejmě se musí rozhodnout, protože já jsem měl štěstí na skvělý jako partnerství, jo, ať už to byl ten Kaufland, nebo Grilly Weber, nebo teď jsou to zrovna hodinky Coscom a Lexus auta a tyhle věci, já jsem na to jako strašně pyšnej, protože na kuchtíka z Bůbenče to není tak zlý, jako bych řekl. A jsou to skvělé firmy a jako člověk si to vždycky musí jako dát na nějakou váhu toho, co chcete, nechcete udělat tamhle svýho času. Marco Pierre White, že jo, ve Velké Británii, nejmladší člověk, který kdy získal prostě 3 hvězdy od Michelinu, tak v druhé části nebo ke konci té jeho kariéry prostě podepsal super deal na Knorr, že jo, a který dokonce se objevoval v českých televizích jednu chvíli, takže jako já bych to zase tak neprožíval. Omlouvám se, že přerušuju tenhle podcast, ale během toho, co tady leštím ty ceny, tak si říkám, že tady něco chybí. No, 3. křišťálová lupa tu chybí. S tím nám ale můžete pomoci. Letos naposledy se účastníme ankety Křišťálová lupa v kategorii Podcast roku a odkaz na hlasování najdete v popisku pod videem. Už vás tím příště nemusíme otravovat. Pokud jsem to pochopil správně, tak vaše začátky podnikání nebyly úplně úspěšný. Měl jste nějaký pády a co bylo vlastně špatně, co byl ten důvod? Eufemismus, no my jsme to neměli, já si myslím. Jako vlastně. A to bylo tady v Čechách? Jo. My jsme to vlastně úplně moc dobře neuměli a určitě jsme nebyli úplně jako dost dobře jako zafinancovaný v té době. My jsme měli teda obrovský entuziasmus a obrovskou chuť jako pracovat. Myslím si, že i jako profesně jsme byli na výši, ale prostě ten rozdíl mezi tím, když je člověk zvyklý chodit někam, nebo když je člověk zvyklý na to, že mu chodí pravidelně ta výplata a najednou je v pozici, že on je až ten úplně poslední, který si ty peníze může vzít, tak je prostě obrovský a psychicky jako neskutečně náročný. Jo. Takže no, měli jsme na mále. No. Mluvíte v množném čísle, takže v tom bylo víc partnerů? My to máme ve dvou. No. Jo. A zafinancovaný, brali jste si na to nějakou půjčku? Nebo jste jo, to všechno jo, svým? Jo, půjčovali jsme si peníze. No. A co to bylo teda za neúspěšný projekt? My jsme dělali chvíli restauraci, tady je hotel Metropol na Národní třídě, tam jsme chviličku byli.
A to jako nám nedopadlo úplně dobře a my jsme do toho, a pak jsme šli do toho Imperiálu a ten začátek nám taky jako úplně jako neset. A neměli jsme úplně dobrou, si myslím, jako cenovou politiku. Dělali jsme, my jsme vlastně přišli jako z pětivězíčkovýho hotelu tady z Marriottu a byli jsme naučeni, jak to v těch korporacích tak bývá, tak dělat všecko jako na tom korporátním jako rozsahu a levelu. A ono jako v tom privátním podnikání vlastně potřebujete úplně jiné věci a potřebujete se věnovat jako úplně jiným věcem. A ono je strašně snadno člověk, jako když jste součástí toho, co funguje, tak strašně snadno jako podlehnete dojmu, že vy jste ten, kvůli komu to funguje. A úplně podceníte jako ten význam toho zázemí, který vám ta velká firma jako poskytuje. Do té doby, než se prostě postavíte na vlastní nohy a každou tu kačku, kterou potřebujete utratit, tak si musíte sami vydělat. Takže to nevyšlo, tam je ten první podnik. No, ale jako dobře jsme se dohodli a dobrý jako. No a co jste pak teda změnili, když pak říkáte, že Imperial pak už jako teda šlapa později, teda vy jste říkal, že začátek. No, my jsme jako zásadně, nešel, no. My jsme vlastně zásadně změnili jakoby. Ta doba byla hrozně jako taková jako hodně jsme se hádali a byli jsme jako v tom stresu, že jo, který nám přinesla vlastně ta neskušenost jako v tom podnikání nezávislým. Pak jsme prostě se jako nějak uklidnili, upravili jsme nějak cenovou politiku a my jsme měli úplně to samé, co má drtivá většina lidí v gastronomii, že všichni balancují na té hraně toho, jestli už to není moc drahý, anebo jestli by to mělo být levnější. Když jsme se tady bavili o tom Štěpánovi, to byla typická situace, že jo, tam jako Borec řešil, jestli má prodávat kofulu za 14 nebo 15 korun. A měl by jako býval prodávat asi za 20, že jo, nebo já nevím, když to přeženu, jo. Takže to je taková ta věčná schizofrenní situace, kterou mají všichni hospodský, že se bojí, že ten produkt bude natolik drahý, že vám za to nikdo nebude ty peníze chtít dát. Což myslím, že se bude teďka dít jako v blízké budoucnosti, jako ve velkém rozsahu. A tohle je zajímavé, vy jste měl vlastně zkušenosti už z gastropodnikání, ale ty začátky nebyly úspěšný. Zažil jste někdy opak, že někdo vlastně neměl zkušenosti z gastropodnikání, vrhnul se do toho a měl třeba zkušenosti z jiného podnikání a bylo to hned úspěšný? Já myslím, že se to může stát jako a určitě, myslím si, že tady vzniklo pár jako nových konceptů, který dělají lidi, kteří mají minimální gastronomické jako zkušenosti a funguje to. A funguje to právě proto, že oni jako neřešejí tu, a teď řeknu hodně vzletně, tu stavovskou čest. Jako jo. Jim jde o prachy. Jo? Jim jde o peníze a chtějí vydělávat ty peníze prostřednictvím jako prodeje jídel. Jako jo. A vlastně může to fungovat i tak. Jako jo. Nejsou zatížený jako tím, co my jsme to dělali, že já to dělám 50. rok letos, jo. Tak člověk jako sebou nese nějakou jako profesní, řekl bych, jako představu, jak by to mělo vypadat. Jo. A kdybych asi chtěl, tak zítra si můžu odevřít nějakou rozvozovku a budeme tam tisknout prachy a bude se mi možná spát líp než dneska a tak dále, ale člověku se jako úplně nechce jen tak pro nic za nic jako zahodit všecko, co prožil. No já mám rád, když je to hezký a vím, že jsem tak trošku dinosaurus jako v těchto věcech, protože ta budoucnost bude možná trošku jiná, ale jako dokud to nebude nezbytný, tak se do toho pouštět nechci a asi spíš bych skončil, než bych se jako přešaltoval na to, že budeme dělat ty věci tímhle způsobem. A zkoušel jste za těch 50 let kariéry i nějaké podnikání, co nebylo spojeno s gastrem? Jo, tak my vlastně podnikáme, že jo, ve filmové produkci. Podnikáme, máme publishing house, že jo, máme nakladatelství, že jo. Takže tohle jsou ty věci, kterými se zabývám jako ještě do dnes. A něco, co vlastně... Něco úplně jiného. Něco úplně jiného, co nevyšlo, protože třeba Michal Suchánek nám tady vyprávěl, že on měl hospodu, což byl úplně neúspěšný, tam prostě zkrachoval, tak naopak vy nějaký neúspěšný podnikání, co nebyl ten váš obor, co nebylo z toho gastro? Herectví, ne, já to nedělám, že jo. hele, já toho mám takhle dost, jako, takže už nic dalšího, o to jsem se nikdy nepokoušel. Jako.
Jo, někdy jsme přemýšleli o tom, že sem budeme vozit nějakou vodu a takovýhle věci. Ale jako to skončilo dřív, než to začalo. Jako nějakou balenou do obchodu? Jo, jo, jo. Takovou tu ledovcovou. Chtěli jsme dovážet ze Švýcarska nějakou značku, jako prostě balený vody. No to já jsem našel na Wikipedii, že vy jste tam spoluprovozoval restauraci Tribeca. To ano. Ale pak jsem tam nedašel víc informací, jako kdy to skončilo, jestli pořád tam nějak... My jsme tam byli zhruba 5 let a ukončili jsme tu činnost o rok dřív, než byla smlouva dohodou. My se rozhodli, že prostě nezvládáme provozovat ty věci na takovouhle velkou vzdálenost. Takže jsme to ukončili, si myslím, ze ctí, ale jako prostě všechno se nepovede. No. To jsem si přesně říkal, jak jste to zvládal, nebo jak často jste tam byl ve Švýcarsku? Tak jako já nebo můj parťák, tak jsme tam jezdili relativně jako často a já na to mám teda, abych to řekl správně, já na to mám krásné vzpomínky, jo, jako je to. Bylo to nádherné místo a bylo to na břehu Bodamského jezera a bylo to skvělé. A Švýcarsko je pro mě jako vzor toho, jak má vypadat dobře fungující země. Že? Samozřejmě, ale pár věcí jsme se tam naučili taky. Bylo to moc zajímavé, ale jako nemělo to ten finanční efekt odpovídající tomu nasazení, který jsme tam měli. A jak jste se k tomu dostal? Vás někdo oslovil? Nebo přes kamaráda. Přes kamaráda, no. Takže tam někdo měl nějaký podnik a řekl, že by byl rád, kdyby vy jste byl spoluprovozní. Jo. Jim patřila ta nemovitost tam. Oni chtěli jako zprovoznit tu restauraci. No. A co to bylo za druh restaurace? Na jakou kuchyni se specializovali? Ale my jsme vařili takový evropský mix. Ono to Švýcarsko vlastně nemá samo žádnou jako úplně svoji kuchyň jednoznačně. Když pominu nějaké ty resty a tyhle ty věci. A tak jsme vařili takovou jako středoevropskou normální kuchyň. Možná jako si myslím, že to, co jsme tam neudělali úplně dobře, že jsme to vlastně dělali relativně levně. Že ty Švýcaři jako to buď to chtějí mít levný, anebo hodně drahý. A kdyby jsme to jako měli možná hodně drahý, tak by to bylo o něco lepší, ale hele, stalo se, co se stalo, jako já říkám, ne, vzpomínám na to rád, ale prostě nemůžeš jako dělat věci, které nedávají úplně jako ekonomický smysl. A nahradil vás někdo? Funguje ten podnik dál? Nebo to já myslím, že tam někdo je. Já myslím, že tam někdo je, ale říkám, pro mě to skončilo tím, že my jsme se tam celou odstěhovali a víc se tím nezabývám úplně. A když jste byl spoluprovozní, tak vařil jste tam vy? Nevařil jsem tam já, vařil tam náš můj teda dlouhodobě jako souputník gastronomický Ondra Jíňa, který vlastně dneska je naším šéfkuchařem v Nextu. A ten tam byl a udělal si okolo sebe krásnou jako partu lidí a ono to prostě, to by člověk musel zažít. No, na tom Švýcarsku je to fakt radost. Jaký jsou teda základní pilíře dobrýho gastropodniku, když máte možnost to takhle zhodnotit? Pokud byste měl teď někomu poradit, kdo třeba s tím chce začít? Tak bych mu poradil, ať si schová svý peníze. chvíli, jako. Ale já myslím, že to prostě potřebuje být Neboštík Vladař, známý šéf kuchař, říkal, že nejlepší je ta hospoda, která je plná. Takže asi, kdybych to chtěl hodně zjednodušit, tak si zařídit, aby to bylo plný lidí. Jo, ale myslím, že ty lidi by se měli odborně vzdělat. Já si myslím, že by ty lidi měli začínat určitě ne před nějakým 25. rokem třeba života, spíš tak 30. Jako si myslím, že dobrý start. A do té doby prostě nahromadit maximum znalostí a maximum jako skutečně se vybavit teoreticky, najít si dobrýho účtaře, který vám bude schopný říct ty nepříjemné věci a dobře si to propočítat. A být prostě jako vrcholně jako skeptický a nechat si prostě, protože gastronomie je hodně, hodně jakoby tvrdý a totálně jako pragmatický biznis a se nějaký dojmy nehraje a prostě je to jednoduchý, jsou to kupecký počty, má dát i dál. Jednoznačně teda musí být asi definovaný ten koncept, což na začátku, když jsme dělali ano šéfe, tak nebývalo vůbec, že byla hospoda a tam bylo všecko. To se samozřejmě strašně změnilo. Dneska, když se podíváte, tak jako všichni vám dají na první pohled znát, co tam můžete jakoby očekávat. Že?
No, takže tady už jednoznačně víte, jestli to bude asijský, nebo jestli to bude nevím, steak, no, burger, nebo cokoliv bez masí, italský a tak dále, což jako za mých časů si myslím, že, nebo když jsme začínali jako sanošéfem, tak takhle určitě nebývalo. Vaše restaurace Imperial získala ocenění nejlepší tradiční restaurace na světě, Divini získal od Michelinu BIP. Co se změní vlastně z pohledu těch zákazníků, jestli začne chodit více po tom ocenění a z pohledu vašeho, jestli třeba jste zvýšil ceny po tom ocenění? Ale Café Imperial jsme vlastně děláme beze změny pořád. My neměníme vlastně nic. Jako, jo, Imperial funguje v zásadě, bych řekl, pořád stejně. A my to taky nebereme už tak strašně vážně, jako jo, že nám řekne, co to znamená nejlepší na světě, to je prostě hrozně subjektivní jako věc. Jo. Takže my se těmhle věcma jako neopájíme. Že jo. Samozřejmě to, že Divinis je zalistovaný jako v Michelinu s tím Bibem, tak je prostě dobrá zpráva a podle mě pro mě to znamená ta definice toho, že to prostě asi je dobrý. Jako když už jsme jako ve světovém průvodci, tak je to jakoby dobrá zpráva a na naší práci neměníme nic. Jako já se snažím to moc jako neřešit a já se starám spíš o ty věci, které můžu jako ovlivnit a netoužím po nějakém jako ocenění nebo když to přijde a řeknou o nás, že jsme dobrý, tak samozřejmě je to lepší, než kdyby řekli, že jsme idioti, že jo? Ale jako není to nic, s čím bych jako chodil jako spát nebo se budil. Jo, samozřejmě každý rok, když vychází novej Michelin, tak to sledujeme, jestli tam zůstaneme, že jo? To je jasný. A ty lidi si to tam najdou, protože Michelin je prostě respektovaný jako průvodce, že jo? A lidi ho používají hodně a tak je určitě lepší tam bejt, než tam nebejt. Ale ceny jste na základě toho ocenění neměnili? Ne, vůbec. Věděl jste, když přišli ty kontroloři z Michelinu? Ne. Nedá se to poznat? Asi dvakrát se nám tam představili nějak, jo, ale tak jako... A to se představí po tom, co tam na večeři, tak pak řeknou... Ale nemusí že... taky, že jo? Oni no, tam můžou se najíst, no. To se berou sadou pryč, anebo se vám představí, je to různý. Já si myslím, že tam prostě občas chodí sami, občas chodí ve dvou, je to taková jako, je to strašně zajímavý, že v dnešním světě, kdy se propálí úplně všechno, tak ten Michelin je schopný ještě furt jako držet pod pokličkou ty svoje praktiky a to, jak to vlastně dělají, protože jako se dozvíte o důvěrnější informace o francouzském prezidentovi, než abyste se dozvěděl, jak to funguje tam někde v Paříži, jo, v polosuterénu. No tohle mě strašně zajímá, protože jsem slyšel, a to asi není vůbec pravda, že dělají různé věci, že třeba dají příbor pod stůl, jestli si všimne ta obsluha. Jste viděl dokonalý šéf. Přesně tak. Je něco z toho, když vy jste pak teda zjistil, že to jsou oni něco, čím byli jako nezvyklí, jako ty zákazníci? Ani, já vlastně ani myslím, že moc ne, jako jo, ale upřímně, jako oni se chovají nenápadně ve drtivý většině případů, co já vím, teda co jsem o tom slyšel, a nejsem někdo, kdo tady je nějaký expert na tohleto. A dávají si záležet na tom, abyste je nepoznali. No, tak jako kdybychom se měli zbláznit z každého člověka, který mu upadne vidlička, tak jako kam jsme přišli. Jako, jo, prostě je to... Myslím si, že jsme schopní jako s tím žít celkem, aniž by nás to nějakým způsobem jako deprimovalo a na rozdíl od hromady jiných lidí, pro který to je prostě podle mě existenčně absolutně jako důležitý. Jo. Ale jako tady v Čechách ten Michelin, jako, jak je sám o sobě je trošku záhadný, tak my ještě tady furt jsme to ještě jako úplně do detailu taky nepochopili, jako jak to funguje celý. Já jsem zrovna dneska koukal na michelinského průvodce právě v rámci přípravy ještě a viděl jsem, že Café Imperial tam je zalistovaný, jo. Ale samozřejmě nemá hvězdu ani BIP. A to je kvůli tomu ocenění, který říkal tady kolega Martin. To s tím nemá vůbec žádnou souvislost. Jako Michelin každý na každý. Protože tam právě jako zalistovaný ne, Imperial. No to jo, ale je to v nějaký kategorii, já nevím, jeden příbor, nebo co tam je, dva příbory, jo. Já nevím, jako, nebo místo nějaký. Ono to není tak, že v tom michelinském průvodci jsou jenom hvězdičkový nebo bibový restaurace. Tam jsou i restaurace, které jsou jiným způsobem přijatelný zřejmě pro ty komisaře, který to objíždějí, ale jako Michelin jako dělá svoje vlastní věci a pokud já vím, tak nikdy s nikým nespolupracují, ani se neohlíží na to, co dělá kdokoliv jiný.
To s tou spadlou vidličkou nebo s čímkoliv, tak to jsem někde slyšel už pár let zpátky, nebo to někde bylo možná v nějakém filmu, že jako největší, že by se nikdy neměl host ohybat pro to, co mu upadne pod stůl. Třeba, že nejhorší jako fópa prostě lítat pod stolem za smaženou kroketou nebo něco takového. Že by to vždycky měl nechat na té obsluze. No tak to asi jo, tak to samozřejmě vytváří jako, tak jako my, pokud to není nezbytný, tak nevidíme nic, jo. Jako, že jo, to je jako, samozřejmě vy ne, jo, musíte se chovat nějak, ale těch fópa od té doby přibylo tolik, že ty lidi se chovají tak, tak originálně v těch restauracích dneska, že, hmm. že vidlička slabé nebo kroketa pod, na zemi není nic. Jako. Vy určitě máte možnost zhodnotit všechny možné restaurace od těch lepších i horších po celém světě. Sám jste to říkal, že jezdíte za gastrozážitky a tuším, že pražská nebo jako česká restaurace nikdy nezískala víc než pražská, to myslím, že pražská restaurace nikdy nezískala víc než jednu hvězdu. Tak jestli můžete, říct, když to můžete porovnat, co teda dělají špatně, nebo co je ta chyba, co jim chybí? Je to otázka, na kterou já jsem se ptal lidí ve Francii kdysi, a oni říkali prostě jednu hvězda, dvou hvězda, jídlo dostaneš stejný a ten servis je víc jako lepší a ten rozdíl si myslím, že mezi tou jednou a dvěma hvězdama je ten, že jako v těch dvou hvězdách jako by měl být asi lepší servis, ještě o něco dražší, možná okázalejší nebo něco takového. No a pak ta tří hvězda, tam už by mělo být všechno jakoby dokonalý. No. Mně se líbil příběh jednoho singapurského pána, který tuším v roce 2016 získal hvězdu ve svých dvou bistrech, nějak jako street food. A on říkal, že jako odměnu pro ty zákazníky, že nezvýší nějak ceny, že se nic nezmění, že to zůstane všechno stejný. Přijde vám tohle jako super přístup jako v rámci toho, nebo byste naopak něco měnil? Já si myslím, že to, že dostane prach v obyčejný bistro někde v Singapuru na ulici jako hvězdu od Michelina, je jakoby tak trochu výsměch celému tomu principu. Jako jo. Já si myslím, že prostě nemají být hvězdičkový restaurace, jako street food nemá mít status jako jednohvězdičkový restaurace. Že by to třeba mělo být zvlášť kategorie? Asi by to mělo být trošku lepší, si myslím. Jo, ale na druhou stranu asi i ten Michelin prostě prochází nějakým vývojem a asi tam dělají třeba noví lidi a mladší lidi a ty to třeba vidějí nějak jinak a jestli to má být nějaký pokus jako o to být jako víc jako současný, abych to řekl, jako demokratičtější, nebo já nevím, jak bych to nazval, tak jako zase na jednu stranu, že jo, tamhle prostě Paul Bocuse až do své smrti měl v Lyonu prostě tři hvězdy, 35 nebo kolik let, že jo, a když zemřel, tak jim prostě jednu tu hvězdu sebrali, přestože ta restaurace byla úplně stejná, tak to mi přijde jako divný a furt si myslím, že Michelin je prostě organizace, kde nedělá žádný božstvo, jsou tam lidi, kteří dělají chyby stejně jako všichni ostatní a nemyslím si, že mají jako absolutně jako pravdu úplně ve všem, jako jo, což občas my to tady takhle jako vnímáme, že to je ten nejvyšší soud, abych tak řekl toho, co je a není dobrý a myslím si, když budu jako drzej, nebo psal to Marco Pierre White ve své knížce, že prostě si uvědomil, že již měl ty tři hvězdy, že vlastně je hodnocený lidma, který o té gastronomii toho vidí méně než on. Jako. Kdyby vy jste měl možnost stát se součástí té komise, šel byste do toho? Jak to nechtěl dělat, podle mě to musí příšerný job. Jo, si představte, že jako prostě sednete do auta, ještě jako Michelinovi jsou známí lakomci, a takže vám koupí blbý auto a nechá vás bydle v laciným hotelu a teďka prostě jíte oběd večeři, jakoby, na kterou třeba nemáte úplně chuť ani a musíte to dělat prostě jako způsob obživy. Já si rozhodně nemyslím, že to je dream job. Jako, já bych to teda dělat jako nechtěl. Já bych už dneska asi ani v České republice nemohl s tím provařeným ksichtem, jako to mi jako asi bylo blbý. Ale já jsem se tím zabýval celkem dost, koupil jsem si o tom velice zajímavou knížku, která popisovala život Bernarda Luazola, který si kvůli Michelinu jako vystřelil mozek z hlavy. A
A myslím si, že v té knížce jsem jako lecos pochopil, jak to je. I na internetu nebo na YouTube jsou velice zajímavý jako k tomu nějaký pořady. Že jo? Já myslím, že jeden z nich se jmenuje jako Michelin Madness, je to asi 45 minut, kde je i ten Bernard zmíněný. A přímě řečeno, je to taková věc, kterou já ve svém životě jako úplně nepotřebuju. My v branži máme pořekadlo, že Michelin je dobrý pro vaše ego a špatný pro vaši peněženku. A znám lidi a měl jsem jen kamaráda, který tu hvězdu držel 15 let a nevydělal jako žádný peníze a jako opravdu si myslím, že to na něm jako psychicky podepsalo. Jako, no. A pak nakonec o tu hvězdu třeba přijdete a tím pádem všechno, co na tom stálo, tak jako končí. Takže je to hrozně drahá věc a ty lidi jako v tom strachu, aby o tu hvězdu nepřišli, že jo, to je, když se vám narodí dítě, že jo, tak se už taky po něj bojíte jako až do smrti, tak dělají nesmyslné věci a utrácejí hromady peněz a myslím si, že je velice, velice málo na světě jako hvězdičkových restaurací, které sami o sobě vytváří nějaký profit jako rozumný. A když jste si takhle o tom zjišťoval ty informace, bylo to jenom z zajímavosti, nebo chtěl jste vědět o tom, co nejvíc, nebo bylo období vaší kariéry, kdy jste potom prahnul po té myšlenství? Já, když mi bylo nějaký 40 nebo kolik, na 40, tak jsem vařil Falkronu, že jo, tady v Praze a měl jsem prostě obrovskou ambici mít jako michelinskou hvězdu. Jo, udělali jsme rybí restauraci, která já si myslím, že v té době docela určitě byla jako asi nejlepší v Praze, nebo jedna z rozhodně nejlepších podniků jako v Praze a ta ambice byla hrozně vysoká, ale vlastně já jsem pak tu ambici jako v momentě, kdy jsem ten Alkron opustil, tak mě ta věc jako vlastně přestala zajímat. Je to, myslím, že to hodně o penězích, jako jo, strašně moc je to o penězích, je to o tom, jaký lidi si najmete, jaký lidi prostě, jaký suroviny jim necháte nakoupit, jaký budou mít vybavení, jakou uděláte tu restauraci, stojí to všechno jako kopec peněz a je to hodně drahý sen. Také mi to zní, že možná je to zajímavější pro toho šéfkuchaře, než pro toho majitele té restaurace. Protože no, toho, kdo to platí, je to vždycky právě bolestný. Jako. Protože ten šéfkuchař vlastně má jenom ty lidi, který si vybral, který s ním spolupracují a může se soustředit jenom na to vaření, ale platí to někdo jiný. Tím pádem mu to vlastně může být trošku jedno. No, tak jako každý šéf, kuchař by měl mít nějaký povědomí o finančních následcích toho, co dělá, že? Nebo o tom, jak ten podnik se chová ekonomicky. Ale jsou lidi, kterým je to jedno a řeknou, my si chceme prostě zavařit to nejlepší, co můžeme, což byl jakoby můj případ, protože já jsem byl v hotelu a ta restaurace byla maličkatá a ze zbytku toho provozu jsme pohodlně vykryli ty náklady, ale mít to jako v nezávislý jako freestanding restauraci, tak je jakoby stojí to hodně peněz. A existuje nějaký vzorec teda, který vy jako znáte nebo obecně je známý, že kdybyste teď jako chtěli a měli neomezené možnosti, takže prostě tu hvězdu získáte? Že prostě tak víte, asi, jak na to? Tak asi jo, jako že jo, tak jako kdybych měl neomezený budget, že jo, tak si najdu nějaký místo, že jo, udělám ho, najmu si nejdražší kuchyňáře, najmu si nejdražší designéry interiéru, no a někde na světě si najdu člověka, který bude mít v tom Michelinu nějaký už záznam, nebo budou o něm něco vědět, že jo? Zaplatím mu, co si řekne, postavím mu tým snů, že jo? A pak budeme čekat. Jako. Jo, ale furt to neznamená jako garanci toho, že to jako dostanete. Že? To jako v žádném případě. Alkron potom získal Michelinskou hvězdu. Jo. Kolik let to bylo po vašem odchodu? To je dobrá otázka. To už tam šéfoval Roman Paulus, takže to bylo nějaký 3-4. Jestli si to dobře vybavuju, ale jako jedná se o tu restauraci, kterou my jsme jako začínali, že jo, a vůbec nechci jako si jakýmkoliv způsobem přisvojovat za to nějaký zásluhy, tak jako já jsem vlastně byl rád, že to dostali, že to jako klaplo. Já vím, že Alkron, když měl michelinskou hvězdu, tak byl součástí i Grand Restaurant Festivalu. Hmm. Dává vám to smysl, že takhle michelinská restaurace se zúčastní takového festivalu, kde vlastně… Ne, proč by ne? Byly na tom festivalu všelijaký jiný restaurace, že jo, hvězda, nehvězda. Není to úplně obvyklá věc. Jako, teďka už právě nejsou. Že by ty lidi na takovýhle akce chodili, protože oni prostě mají… Jim to nic nepřináší. Jo, oni prostě musí se starat o to svoje
a ty festivaly jsou přece jenom o trošku něčem jiným. Já vím, že právě poslední ročníky, co byly, ještě před covidem, tak tam ty michelinské restaurace nebyly právě. No, já se ani nedivím. Jako, ono je to hroznýho času, ta účast na tom festivalu, pokud ta restaurace je funkční, jo, a jako chodí tam lidi, je to jako busy, tak jako na to není čas. A co ten Benjamin nebo Benjamin? Ten podle mě nemá michelinskou hvězdu, nevím, jestli má BIP, možná má BIP, ale... Mají BIP a já ani nevím. To je 12 židlí nebo kolik. Přesně to je jenom takový ten malinký koncept. Já vím, že tam taky jsou určitě v tom... určitě nemají michelinskou. No, ale tak se svýma 12 židlema svýho času Giro tamhle v Tokiu měl 3 hvězdy, jak mu to sebrali, protože řekli, že ta restaurace je nedostupná. Tak jak říkám, jako nikdo ty... Nebo určitě jsou lidi, který ty pravidla znají líp, jako světový hvězdy. Jakou kalibru, ať už je to Gordon Ramsay nebo Alan Dicas, nebo tyhle ty multihvězdičkový lidi, ta roca určitě asi vědí, jako jak to funguje a vědí o tom toho daleko víc, ale já říkám, já o tom vím akorát to, co se mám řekl tady. Potkal jste se někdy s Gordonem Ramsay? Jo. Já jsem se s ním potkal, když odevíral svou restauraci, která se jmenovala Maze, tady v pražském Old Town Hilton, to je dneska, že jo. Potkal jsem se teda s lidma, protože já jsem tam v té době byl jako šéf-kuchař, to byla ještě renesance, tak já jsem nakončil jako na pozici šéf-kuchaře a přišli tam ty lidi od toho Gordona, který to měli převzít a celý to dál vést, takže jsem se potkal jak se s ním jmenoval, Carmichael, bylo jeho příjmení, ale nevím, a potkal jsem se s Jasonem Ettertonem, že jo, který mu dělal šéf-kuchaře taky. A tak jsme se bavili jako o nějakých těch věcech, ale já jsem byl na tom grand openingu a Gordon se tam objevil a potřásli jsme si rukou a to bylo ještě předtím, než jsem dělal televizi, takže vypadal, že jako úplně nemoc dobře ví, kde je, jako měl to hodně v té době. Myslím, že to bylo jeho období, kdy to bylo těsně před pádem Lehman Brothers nebo nějak potom, hned nebo okolo té doby. A myslím si, že v té době on byl teda taky na pokraji nějakého velkého finančního maléru a myslím si, že to tempo jako trošičku přepálil a tohle bych já jako úplně jako asi zažít nechtěl. No tohle jsou ty tryskový šéf-kuchaři, který mají celosvětově 15-20 restaurací a stráví mraky času v letadle a řídí obrovský, jako už dneska asi korporace, že, který zaměstnávají tisíc plus jako lidí, no to už jako palba. No. No a jak dlouho to tady vydrželo ten Maze? Chviličku. Že jo, mně to přišlo právě, že to bylo jenom chvilku. Rok a půl nebo něco takového, tam si trošku Michelin uříz o studu, že jo, protože jim dali hvězdu a ta restaurace už neexistovala v té době. A zbyly tady po nich nějaké jako nesrovnané jako účty a tyhle věci. Tak, ale musím říct, že to bylo skvělý. Jako, byla skvělá restaurace, kuchyň tam byla prostě senzační a já jsem toho názoru, že to bylo zatím z toho, co bylo tady v Praze, tak to byla jako nejlepší gastronomie, kterou jsme tady kdy jako měli. Ale vlastně oni to dělali jako po anglicku, po londýnsku a to jako v České republice nemůže fungovat. A je ta nejlepší restaurace, kde byste byl taky oceněná třema michelinskýma hvězdama? Sedí to? Není to. No, já jsem třeba měl lepší zážitek třeba v jednohvězdičkový než ve tříhvězdičkový restauraci, jako třeba pro mě. Ale jestli to sedí, nesedí. Hele, já si myslím, že nejzábavnější restaurace, v které já jsem kdy v životě byl, která měla jednu hvězdu a bylo to úplně jako casual, nekomplikovaný, tak byl Tickets Alberta Adri v Barceloně, který bohužel neexistuje. Ten padnul za oběť jako tomu covidu. A to bylo podle mě, já si myslím, že Albert Adria je v tuhle chvíli jako asi úplně největší jako gastronom jako v Evropě, akorát má podnikatelsky trošku smůlu, se mu to nedaří. Aby jsme věděli, o kom je řeč, tak asi jste znali, asi znáte pojem Restaurant El Bulli, že jo, který je ve Španělsku, který leta letoucí byl vyhlašovaný jako nejlepší restaurace planety a kde vznikla ta takzvaná molekulární gastronomie.
A tohle od toho Ferana vlastně brácha, který když skončili s tím El Bulli, tak si otevřel takový malý klaster asi 5 restaurací v Barceloně, které jsou od sebe necelý kilometr, a to fachčilo jako skvěle. Tak to byla velká zábava a dlouhodobě já jsem velikánský fanoušek ateliéru, že La Robuchona, který je taky jako globální dneska značka, funguje od Hongkongu přes Macao do Paříže, do Londýna, do Tokia, všude možně. Takže cokoliv, co má něco společného s Jean Robuchonem, u kterého mimochodem taky nějakou chvíli dělal Gordon Ramsay, že jo, tak já si myslím, že jednoznačný jako důvod musí myslet o tom, že to bude super. Hmm. A nějaký podniky tady v Česku, který můžete doporučit? Kromě těch vašich samozřejmě. Jasně. Ale myslím, že Radek Kašpárek ve Fieldu jako dělá určitě jako dobrou práci. Myslím si, že to je dobrý. Dobře, určitě vařej. Hele, šel bych po těch Bibových restauracích, myslím, že dobré je Tomáš Černý, který je na Davidský teďka, který byl dlouhý léta ve Finestře. Já mám rád z těch mladších lidí, je tam prostě, já nevím, ten Pavel Bíček, který má tu Eatery, že jo, tady někde v Holešovicích, nebo kde to je, ne, jsou to Holešovice, jsou. Hmm. Pak je tam na kopci ještě? Je na kopci, Péťa Vlků s Titusem Eliášem, s kterýma taky mám nějakou historii společnou, tak tam je to hodně jednoduchý, ale nebyl jsem tam dlouho, neumím to úplně jako zhodnotit. Já obecně si myslím, že se ta úroveň strašně zlepšila za několik posledních let. Konec konců o tom točíme teďka takový pořád jako v televizi. A je tady prostě, objevila se tady hrozná spousta jako talentů a lidí, o který zrovna třeba nejsou jako v televizi, ale dělají jako super a jako samozřejmě, že ten covid tomu neprospěl, ale jako česká gastronomie si myslím, že je jako na velice dobrým jako trendu, bych řekl. A samozřejmě musíme se modlit, aby jako česká ekonomika byla taky zdravá, protože dobrá ekonomika a restaurační biznis to jsou prostě spojené nádoby a potřebujeme, aby ty lidi jako měli chuť jako utrácet, aby jako ty kluci měli šanci to přežít a rozvinout ten svůj talent nějak. No. Vy jste sám řekl, že když cestujete, tak využíváte toho michelinského průvodce, že se koukáte na to, jaké restaurace jsou oceněné. Co v České republice, kde vlastně máme BIP ocenění jenom v Praze, používáte třeba, já nevím, gastromapu někdy, když cestujete po České republice? To moc nepoužívám jako a aniž bych tomu měl jako nějaký zásadní důvod. Já si myslím, že gastromapa je velice jako záslužný počin. A vlastně no já spíš jako dám to takové nějaké doporučení, nebo to, co jsou takové ty biznisové jako drby, kde co, jak, co je dobrý. A teďka dělají dobrý kus práce i kluci, který točí jako máme od Masterchef a to, ten souboj na talíři, tak objedou pár zajímavých adres, že jo, kde zrovna teďka, nevím, kde to bylo v pondělí nebo kdy, tak byli u pana Reitmajera tamhle na Kladský, že jo, nad Mariánským a Lázněma, což je restaurace, do které když přijdete, tak jako jste na pochybách, jestli jste tam dobře, ale to všechno trvá jenom do té chvíle, než tam dorazí jako první věc na stůl a ten vaří úplně božsky a je vlastně taky úplně jako in the middle of nowhere, že jo. Jako, jo, ale takže jako tohle mi přijde, že je obrovsky sympatický, jo? Že lidi, kteří ne nutně musí zrovna být jako v centru Prahy, tak vařejí dobře i jako v těch různých místech, ať už je to tamhle Vinca Fričů na pekárně, že jo? A jako v Čakovičkách a Davide Lagomarsino tamhle v Horoměřicích, jako kdybyste to jako nečekali úplně. Jo? A takových lidí je prostě docela hodně a zlepšují se i ty ostatní velké města. Že? Myslím, že Brno je jako dramaticky jako nahoru a já myslím, že to prostě na dobré cestě. O tom jsme se bavili s Přemkem Forejtem tady, že on říkal, že pokud by člověk chtěl, ať už michelinskou hvězdu nebo ten BIP, tak by de facto musel být v Praze, protože ty kontroloři nepojedou do nějakého menšího města tady po České republice. A z historie asi neměla žádná restaurace mimo Prahu michelinskou hvězdu nikdy, nebo BIP. Nikdy je to, hele, je to nějaký úplně jako jiný, jo, že jo, oni. Já nevím, pod jakou tu centrálu my vlastně spadáme, já si myslím, že třeba pod německou. Jo. Historicky to bylo pod anglickou snad dokonce, co já vím. Jo. A tak dále. A
touha po Michelinu záleží na tom, jak moc to ego, no, jak moc velký ho jako člověk potřebuje. A říkám, já dneska jsem jako ve fázi, kdy mě už ty věci až tak jako ne, že to tak úplně jako neprožívám, no, jako já jsem, moje kucharský dny jsou sečteny a myslím, že ta hvězda je hlavně jako pro ty kuchaře, ale jakkoliv znám tady v republice pár lidí, kteří do toho ládují horem dolem velký prachy a doufají, že to klapne. Je to, nevím, je to taková věc, kterou si každý musí jako zhodnotit sám. No. Co váš nový připravovaný podnik Café Imperial Dolce? Jak jste na tom? Café Imperial Dolce, máme nakoupenou technologii a měli bychom začít co nevidět stavět, takže doufám, že to dopadne. No. Takže pořád platí to, že nějak před Vánocema budete otvírat? To nestihneme. Nestihnete. Po novém roce. Doufejme, no. A na co můžete nalákat? Co nás tam bude čekat? Hele, budeme dělat to klasická cukrárna? No, a bude to cukrárna, ale bude se tam dělat i to, čemu my říkáme vienoiserie, což jsou croissány a tyhle věci, jako tyhle ty... Určitě budeme, pro nás je to jako logická věc, my máme jako dobře jako obsazenou jako cukrárnu na pozici jako šéf cukráře a tohleto. A prostě ty stávající prostory, v kterých to děláme, jsou nám už malý. A aby jsme skutečně se mohli rozvinout jako pořádně, aby to dávalo smysl, tak jako potřebujeme sehnat větší místo, tak doufám, že to nebude moc dlouho trvat. To je ten italský šéf cukrář. Mm-hmm. Já jsem s ním viděl nějaký video u vás a překvapilo mě, jak má dobrou češtinu. Na to, jo, že on to zmiňoval, že tady byl půl roku. Ale tady dlouho má českou manželku. Jo, aha, tak to myslím. U vás je jo, půl roku. U nás je chvíli, ale jo, jinak jo. Je tady dlouho. Jo, tak to jo. Já jsem si právě říkal, že za půl roku se jo, také naučil česky, tak to mě překvapilo. Vy jste zmiňoval toho Masterchefa, že tam třeba můžou vyjít na nějaký nadějný kuchaři. Sledujete to z pozice diváka? Hele, jako dívám se nárazově, jako koukám se na to s nějakým takovým jako odstupem. Hele, furt si myslím, že znám se ze spoustu lidí, kteří na tom pořadu dělají, že jo, jsou tam kluci u kamer, kteří dělali s náma kdysi v minulosti, i moje vlastní produkce a všechno. Jsou šikovní, no, jim to hezky. Já jsem právě slyšel, že vítězce Besky jste chvíli potom zavolal, jestli by u vás nechtěla mít kuchařku. Ne, no to jo. Besky docela určitě, my jsme vydali dvě knížky, ty vyjdou teďka za, já nevím, půlce října to bude na trhu. Takže ty jsme udali dvě knížky a no a doufám, že konečně se nějaký televizi jako rozsvítí v hlavě a udají na míru nějaký pořádný pořad. A jste ještě nějak pod smlouvou Primy, nebo teďka můžete ne. Kamkoliv? A můžu dělat cokoliv. A byl jste někdy, že byste třeba současně, co jste natáčel Ano šéfe, nemohl být po roce Masterchefu? Tohle je taková věc, o tom se hrozně jako mluví, jako já svoji pozici vidím úplně stejně jako, já nevím, herci. Herci taky hrajou na všech televizích a nikomu a na tom nepřijde to nic zvláštního, ale samozřejmě ta rivalita mezi těma televizema tam je. Ale já jako nemůžu o televizi Prima říct slova špatného, já jim vděčím za hodně a na druhou stranu doufám, že jsem se jim jako docela vyplatil a ta spolupráce byla vždycky dobrá a když jsem se mihnul tamhle v Masterchefovi nebo v nějaký jiný novácký show, tak jako nikdy kvůli tomu žádná zlá krev jako nebyla. Já mám dotaz a doufám, že to teda nevyvrátíte, ale proč se v restauracích, tak jako profesionálních restauracích, ne takový to, že si někdo dělá jenom něco pro sebe, vaří na plynu a ne třeba na indukci? Tak to si myslím, že není úplně pravda. My nemáme plynový sporák v žádným z našich třech restaurací, které děláme na indukci. A jako plyn je levnější a ta plynová technologie je levnější, to je jednoduchá odpověď, já si myslím. A mají ty lidi nějaký návyky, že? Jako jo, že někdo přísáhá na plyn, já jsem doživotní fanoušek jako indukce a myslím si, že se jedná o skvělou technologii a prožil jsem si kvůli tomu zajímavý jako souboj, když jsme začínali v Café Imperial, kde prapůvodně byla nakreslená kuchyň na plyn. Nakonec se nám to přece jenom povedlo udělat do té indukce a myslím si, kdyby se nám to bývalo nepovedlo, tak už nám dneska taky třeba vůbec nemuseli být, protože já jsem si v těch horkých kuchyních něco užil, tak já mám pochopení pro to všem ty lidi jako dělají. Je pravda, že to bylo asi nějaký moje
nějaká moje domněnka, protože ve všech právě podle mě i jako epizodách Ano šéfa, tak vždycky jsem viděl jako plyn, nebo jsem si všímal toho plynu. No, je to tak, asi to tak bude. Takže jsem asi nabil nějakého takového jako dojmu, že prostě se v profi restauracích dělá na plynu. No tak dobrý, tak když se na to podíváme, tak v době, kdy my jsme to nakupovali, já nevím, dneska to bude všechno o půlku dražší, ale když jsme začínali kdysi dávno v Imperiálu, tak takový to piano, jak my říkáme, takový ten sporák, který je uprostřed té kuchyně, tak si myslím, že v té době stál, ale nevím, do 4 milionů. Kdyby si chtěl to samý jako v plynu, tak to budeš mít za 700 tisíc. Jo, takže to bylo prostě jenom ekonomický, že pravděpodobně to bylo levnější. Jenomže on ten plyn, který vyjde levnějc na začátku, tak postupně se stejně za něj jako doplatí hromada věcí, protože jak to ohřívá ten prostor, tak ten prostor se zase musí dražším způsobem chladit a tak dále a tak dále. A jako ta elektrika je prostě čistý médium a ta indukce je skvělá v tom, že i kdy má to obrovský výkon, je to daleko rychlejší než ten plyn. Na druhou stranu, když tam něco přeteče nebo něco, tak se nic nikde nepřipaluje a v neposlední řadě jako naši kuchaři dělají prostě v 25 stupních Celsia, jako, že, místo 50. Jako. Já myslel právě, jestli to není něco takového, jako, že když se grilluje, tak prostě určitě třeba se lepší uhlí než plyn. A... Já myslím, že je to věc jako zvyková a ono to mělo svýho času takový ještě tu pověst, že si kvůli tomu člověk musí koupit speciální nádobí, což se musí, že jo. Ale dneska je to jako běžná praxe a já myslím, že se do domácností budou prodávat indukční plotny jako v 90% případů nových kuchyní. Si myslím, že všude poběží. No to určitě, teď už jo. Jo. A má to všechno, jako si myslím, naprosto správný jako důvod. Když jsme ještě zmiňovali ty televizní pořady, tak já jsem se dočetl, že několikrát jste odmítl Stardance. Je to pravda? Je to pravda. A jaký byl důvod? Tak já mám taky nějakou hrdost, jako, když na to moc nevypadám, ale mám nějakou hranici, jak moc velkýho kašpara ze sebe chci udělat. A měl jsem pocit, že to je něco, co jako nemám určitě zapotřebí. Já vím, že pár kuchařů tam bylo, že on tam byl Filip Seiler, Eman Reedy, tam byli taky, že jo. A mě to zakázala manželka. Jako, takže to je ten důvod. Na žádný Stardance nepůjdeš, zaprvé, že jsi tam vypadal blbě a ono se tam vždycky všechno pak nějak skurví mezi sebou. Tak nechci, abys tam byl. Takže bejte jenom na vás, tak možná. Nešel bych tam, ne, určitě ne. No já jsem si zprvu říkal, jestli to nebylo to, že to je jako mimo váš obor, ale pak jste dělal televizní pořad, který byl mimo váš obor a to byla ta první večeře, kde to bylo hlavně o tom seznamování. No, sice to bylo ve vaší restauraci. Ale... Jo, tak jako hele, to bylo samozřejmě k té branži daleko blíž, jo. Tak jako tam já jsem v pozici nějakého restauratéra, kde my vytváříme tu kulisu, kde se odehrává ta story, ale tak jako samozřejmě můj největší jako výlet jako do nějakých jiných věcí byly, co já vím, jsem hrál v nějakých seriálech, jsem hrál ve Sluneční sám sebe, že jo, a tyhle ty blbosti, ale tak jako Stardance, to bylo moc velký sousto. A on je to i časově hrozně náročný. Jako. Daboval jste, že jo? Gordon Ramsay, jo? V Simpsons. Ale pak to je highlight mojí kariéry. Jako. No tam je vtipný, že oni řeknou, ale on, ta postava vypadá jako Gordon Ramsay, ale řeknou, hele, Paul Reich. No, to je zajímavý. Ne? To je jako zvláštní. No. Ale tak jako Simpsons, jako to je, říkám, to až budu jednou sepsat nějaký nekrolog, tak to bude na první řádce. A sledoval jste nebo sledujete? Simpsons. Moc ne, úplně nárazově jako a jako doufám, že to, ale mám to jako rád, jako tu ten formát a ty figury tam, ale že bych byl expert jako na Simpsons, to nejsem. Jestli jste byl rád, když vás třeba oslovili, že jsem... Tak jako, jak jsem řekl, já to myslím vážně, to je jako významná jako věc, jako prostě spousta lidí jako ve show businessu by tam rádo bylo, podle mě. To. A u té první večeře, co byla ta hlavní motivace do toho jít? Byla to finanční odměna? Byla dá se to tak říct. My jsme to dělali uprostřed jako nějakého lockdownu, xtýho, povedenýho znova. Pro nás to byla vítaná pomoc jako v tom, že nám to pomohlo jako prostě zaplatit nějak naše účty. A vlastně mi to nepřišlo tak blbý, jako my tyhle věci, my se s těma věcma jako potkáváme vlastně dnes a denně, že tam jsou různý ty seznamování a žádosti o ruku a rozchody a výpovědi z práce. Ten hospodský toho za den vidí hodně. Mě zaujaly ty vaše dvě spolupráce s Lexusem a Coscomem. Předpokládám, že to jsou věci, o které se zajímáte, ať už auta nebo hodinky. Jaký jste měl auta ještě před Lexusem? S čím jste úplně začínal?
Jako úplně první auto? No, jaká je to vaše historie? Moje životní. Já jsem si koupil, když jsem se vrátil z vojny, tak jsem si koupil Škoda 100 za neuvěřitelný 27 tisíc korun v té době. Jo. A to byl jaký rok? To byl rok 1978. No to byly slušný peníze. Bylo 7 let starý MBčko a platilo se za ně 27 tisíc korun. No, to je prostě dneska, jako kdyby za to člověk dal, já nevím, kolik to je. Takže jsem měl MBčko, pak jsem měl Škodu 110R, to kupátko takzvaný se tomu říkalo, na to jsem byl pyšnej. Pak jsem si koupil Fiata 127, pak nějaký další Škodovky, tam byly 120 GLS, nebo co to bylo. Pak jsem odjel do ciziny, pak jsem si koupil tu Corollu v Austrálii, to bylo skvělý, na to mám krásné vzpomínky, tam začala moje láska jako k japonským autům. Ty vždycky říkáš, že jsou spolehlivý. Jo. Nejprodávanější nezničitelný, jako leta letoucí, že jo. To bylo skvělý. Je to nejprodávanější model. Stalo $12 jako tehda, to auto tam, jako, to bylo nic, jako, to byl starý motor, byl úplně mrtvej. Hulilo to jak fabrika, jako žralo to oleje, žralo to na týden 2 litry oleje. Jako. 1200 australských dolarů. No. A jak byly tenkrát? Asi 16, furt stejný, 16 korun, nebo kolik to je? 15, 16. Je Corolla, pak jsem se vrátil do Čech, chvilinku jsem měl Renault a Clio, v tom jsem chytil kroupy, jako den předtím, než jsem to vez prodat, takže to bylo jako hrozný. Takže jsem to polil vodou a doufal jsem, že ta paní si to koupí a koupila si to teda. A pak jsem měl asi tři Mazdy 323F, takový to hezký. A pak jsem si koupil první Toyota Corollu, ne, první Toyota Avensis. Tak Avensisů jsem měl asi 6 v řadě, nebo 5, nebo kolik. A pak začala spolupráce s Lexusem, takže jsem měl asi třikrát za sebou, jsem měl to už se nevyrábí, 450H, to je šestiválec krásný. No a teď jezdím třístovkou háčkem. A to žlutý, to je ta tří... Jaký žlutý? No vy jste měl žlutý sporták, si pamatuju. Jo, a to jsem měl půjčený. To bylo jenom na chvíli. No. Jo, že jsem pamatuju, že pár těch sportáků jsem měl taky půjčených. No. No. Ale to nebylo přímo jako nějaký to není na jako další moje dobu. Auto, no. Hmm. No, to bylo jenom na chvíli. A teďka máte hybrid? Jo. Ale to není plug-in hybrid. Ne, to je třístovka, klasický hybrid. A s tím jste spokojený, nebo co jsem viděl, super, tak to všude jako vychvalujete? Já si prostě myslím, že to je, kdybychom se měli bavit jako o nějaké elektromobilitě nebo o tom, na co budu jezdit auta do budoucnosti, tak jako hybrid je podle za mě naprosto jednoznačně to nejlepší řešení. A zkoušel jste třeba nějaký elektroauto? Zkoušel jsem dokonce vodíkový model, to, jak se to jmenuje, od Toyoty. Nebyl to ten Mirai? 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 Teď se dostavuje čerpací stanice a jako já myslím, že vlastně to je jako to je budoucnost. Já jsem si to taky myslel. To je teda budoucnost jako vodík, si myslím, že udržitelná jako dlouhodobě. Já jsem zainvestoval do několika společností na vodík a zatím to teda nevypadá. Ale myslím, že to dopadne, protože elektromobilita se zhroutí v čase, jakmile dojdou jako veřejné peníze, z kterých je celá ta idea jako podporovaná, tak si myslím, že jako vodík nastoupí jako opravdu velká věc. A je to jenom o tom, je to jenom o tom rozvoji těch čerpacích stanic. Jo? Jo, prostě přestavba z LPG na vodík stojí a jen 20 milionů, bohužel asi, nebo kolik. Na té pumpě. Jako. Jo, na té stanici, ne jo, toho vozu. Jo, jo, ale jako je to, hele, jezdí to krásně. Jo? Chybí mi tam prostě ten řev toho motoru samozřejmě trošku. Tak to se dneska dá udělat elektricky. Ale tak je to takový, jako, všechno náhreškový stojí za pytel. Jako. Takže měl jsem, když jsme byli v Americe, tak jsem měl Chevrolet Camaro chvíli, že jo. 6-litrovej, to je jiný kafe. No to je ono. Je vtipný teďka, jak jsme měli toho Taycana napučenýho, tak tam je za příplatek ten zvuk motoru. Takže si můžete připlatit, že máte ten jako sportovní zvuk. To je za svět. Jako. To je zajímavé. A už tomu nerozumím. No to jsme trošku probrali ty auta a co hodinky? Já si toho dost všímám. Viděl jsem, že jste měl jako různý značky. Máte tu spolupráci teda s Coscomem. No teďka dáme s Coscomem, takže já mám Grand Seiko. To jsem viděl. Oris. A jako samozřejmě já si myslím, že jako pro chlapa hodinky je ten správný šperk. Jako. Měly by to být boty a hodinky. Jako. Já s tím souhlasím. A teďka máte jiný, že jo? Teďka mám náhodou úplně jiný. No.
Vy jste trochu načal už, to jak jste říkal, že když jsme se bavili o těch autech, že jste odjel, že jste měl v Austrálii nějaký auto, ale vy jste začínal v Holandsku, tam jste emigroval tenkrát. Já mám takový jako velký otazník nad tím, jak jste tam působil, protože někdy se píše, že jste tam byl jako šéfkuchař v nějaký restauraci a někdy jste zase říkal něco jiného. Tak jak to bylo? No, tak jako vlastně je to tak, že jako žadatelé o politický azyl v Holandsku nesmí pracovat. Jo? Což byla jako strašná deprese jako pro mě v té době. A takže já jsem nebyl žádným šéfkuchařem a to všechno jsou jako... A to jako je přesně špatně rumors. Na Wikipedii. Já jsem tam viděl. Tam píšou, že mám dceru a taky ji nemám. Že? Je to moje neteř. Nebo někde se to psalo. Spousta věcí. Jako, já takže... právě myslel, že třeba někdo z vašeho týmu píše na to Wikipedii, protože vy na vašich stránkách na ní odkazujete. Tam máte napsáno, přečtete si možná, že jo, ale jako... To nevím, to je mimo můj jako záběr úplně, ale já jsem samozřejmě nebyl šéf kuchař, protože já jsem se úpěnlivě snažil jako sehnat si nějakou práci a něco udělat se svým životem, takže jsem byl na nějakých jako spíš takových jako prostě chtěl jsem si na to šáhnout a zkoušel jsem jako se přes tu práci nějakým způsobem dostat do stavu, že by mě tam nechali kvůli tomu, že jim jako k něčemu budu, že jim budu platit nějaký daně, což oni jako na to kašlou, že jo, tam vládla taková ta nálada, že oni jako neměli rádi z východní Evropy lidi vůbec. Oni tam se snažili furt se vyrovnat jako s tím historickým koloniálním dědictvím, že jo, že podporovali víc jako ty lidi z těch bývalých kolonií svých, ať už to byl Surinám, nebo ať už to byly Antily, nebo něco takového, takže neměl jsem tu správnou barvu. Ani pasu, ani pleti, jako. No a oni vás teda pak chtěli vrátit zpátky do Čech, protože už vlastně tady byl převrat, že skončil socialismus a oni teda řekli, že skončil. To dobře. To je na jinou debatu asi. Byla sametová revoluce takhle po 89. a vy jste teda se měli jako vrátit zpátky a vy jste se rozhodl, že pojedete do Austrálie. Přesně tak. Takže ten důvod byl, že oni řekli, vy už se teda můžete vrátit do své země, nepotřebujete tady azyl, tak vás tady nechceme. Přesně tak. A tu práci jste si tam teda v tom Holandsku nikdy nesehnal ani. Já jsem, když už to začala mi jako hořet koudel, když mi bylo jasný, že tam jako nebudu moc být, tak jsem si našel job skvělej. Měl jsem nádobí v čínské restauraci, abych si vydělal na letenku do Austrálie. Byl výborný období jako mýho života. Jsem jezdil na kole 25 km tam 25 zpátky za tmy, jako abych mohl tam pro Číňany jako mít jako nádobí. Ale tak na tu letenku jsem si vydělal. No a mě bylo v životě vždycky jedno, jako v podstatě, co dělám, jako, protože prostě nikoho jsem nezabil a ty peníze si prostě bez těch se žít nedá, takže já jsem si na tu letenku prostě potřeboval nutně vydělat a vydělal jsem si na ní. No. A věděli, že jste kuchař, když jste šel tam k ním jako mít nádobí? Jo, věděl. A nechali vás třeba něco jako uvařit? A říkali, uvař guláš, prej. Když jsem to uvařil něco českýho, říkali, když jsem to vařil hodinu a půl, tak už to byla nuda, že jo, protože oni to mají hotovo, že jo, tak jako to je moc nebavilo, ale jako to je úplně, jsme si rozuměli, jo, to jako Čína a Evropa, to jsou dvě naprosto neslučitelné jako věci, tam funguje úplně všecko úplně jinak, než to, co my si myslíme, že je normální, ať už je to nějaká hierarchie, nebo jaký ty lidi jsou, nebo jak ta celá ta věc funguje, že jo, to myslím, že tomu my vůbec nerozumíme. A co ten guláš chutnal jim, nebo? No, to víš, že to snědli, jako, že jo? Ale jako oni, čvařili oni, tak to bylo hotové rychle, no, tak jako chutnalo to taky dobře. No. Hlavně to úplně asi nezapadalo do jejich konceptu čínský restaurace, aby vás tam jako pustili k tomu, že byste dělal. Ne, vůbec, dělal ale to já jsem od začátku věděl, do čeho jdu. Já jsem neměl ambici jako vařit čínskou kuchyň, jako, to nebyla moje jako věc. A taky bych se to asi naučil. Stalo se vám někdy, teď už vlastně ve vaší kariéře, kdy jste byl jako šéf, kuchař, provozovatel několika restaurací, majitel restaurací, že jste byl třeba jako Gordon Ramsay jako seřvaný někým, že jste neudělal správně jídlo? Protože na internetu koluje video, že Gordon Ramsay je seřvaný jedním Tajcem, že neudělal správný pad Thai. Tak jestli se vám někdy stalo něco takového, že někdo vyloženě vám třeba řekl, tohle to není to jídlo, které jste měl uvařit, nebo? To se mi zatím nestalo, ale jako samozřejmě jako
to je ještě furt ta lepší varianta, ale dneska vlastně si lidi jako tváří v tvář jako nestěžují. Dneska se to pálí všechno přes různý jako sociální sítě nebo Google nebo tyhle ty věci, jako, protože lidi jako nemají vůbec v sobě jako odvahu jako řešit tyhle ty věci jako tváří v tvář. Jako stará dobrá stížnost u stolu, že, kde jsou ty časy, jako, protože jako, odvahu jako napsat něco, někam naťukat, to mají všichni, ale jako vyřídit si to jako normálně, jako nespokojený zákazník, to se prostě může stát, že jo. Jsou tenisti, kteří to taky zahrajou do autu, i když my si myslíme, že jsou dokonalí a jako to se prostě stane, ale to je jedna z věcí, která prostě provází tu dnešní dobu. No. A stává se vám někdy ve vašich podnicích, že necháte zákazníka odejít bez placení, protože víte, že jste něco podělali? Ale pokud máme pocit, že ta chyba je na naší straně, tak nejčastěji to děláme tak, že tu věc, na kterou který se ta stížnost týká, tak to se samozřejmě neplatí. Snažíme se nabídnout navíc nějaký dezert nebo nějakého panáka nebo nějakou takovou věc, kterou jako se zeptáme, jestli tím letím to můžeme považovat za smazaný. A drtivá většina těch lidí, vždycky se s nima nějak dohodneme, jsme lidi, jako, pokud by ta chyba byla jednoznačně naše, takže jako, by to nebylo na zaplacení, tak samozřejmě jako, host má vždycky pravdu, i když ji nemá. A co konkrétně se teda musí stát, abyste tohleto jako udělali? No tak jako muselo by se stát to, že třeba to jídlo má prokazatelně jako nějakou kvalitativní vadu. Jako, že? Typicky, já nevím, bude to připálený, bude to přesolený, bude to, nedej bože, smrdí to nebo něco takového, tak samozřejmě tam je to bez debaty. Vy jste v jednom z rozhovorů ještě před tou válkou na Ukrajině zmínil, že českému pracovnímu trhu a zvlášť gastru by pomohl příchod vlastně pracovníků z východu. A speciálně jste řekl z Ukrajiny, a to bylo ještě před tím konfliktem, před tou válkou. A pomohlo to teda teďka, když... Samozřejmě, že ne. Jo, ale tak jako, ono je to tak, že českému pracovnímu trhu by samozřejmě prospěly ještě jiné věci v souvislosti s tímhle, že jo, to, že je válka na Ukrajině, to samo o sobě to samozřejmě nespasí, jako jo, ale potřebujeme pracovní síly, jako jakýkoliv a samozřejmě my jsme si na tu práci tady malinko navykli, tak jako vidíme, no, ale hele, vůbec nevím, kam to jako má směřovat a kde to skončí. Když se teďka všude v médiích řeší inflace a takovéhle věci, hodně lidi řeší investování. Jak to máte vy? Do čeho třeba investujete? Hele, já se snažím tak jako malinko investovat do nějakých nemovitostí. Ale jakoby, že bych investoval jako vizionářsky do něčeho, jako já nevím, jo. Dusík tekutý a tohle, tak jo, jako tomu já, nebo vodík, pardon, tak v tom se jako neúplně dobře orientuju. Akcím moc nevěřím. Moc nevěřím kryptoměnám, přestože si nějaký lidi tady přes moje jméno dělají promo na obchod s kryptoměnama. To jsem viděl, že to byla rozšířená věc. Musel jako, i na Facebooku se k tomu vlastně vyjadřovat. To byla rozšířená věc, ale jako nejsem žádný jako vzorový investor. A nějaký movitý věci, třeba sbíráte umění, nebo do hodinek investujete něco? Ne. Ne, nic takového. Ne. Takže vyloženě konzervativně ty nemovitosti. Sem tam si koupím jako věci, které nepotřebuju. No. Já jsem tam si koupil nějaký barák. Vy jste říkal, že malinko investujete do nemovitosti. Pokud jsou ty nemovitosti v Praze, tak to asi nebude malinko. Tak dneska zrovna ty ceny nejsou úplně jako super, že? No, tak jako. Čekám, no. No a co nějaký neřesti, za který utrácíte? Investujete? Máte něco, nějaký koníčky, něco za co? Cestování asi spolkne nejvíc. Jste říkal tu Austrálii, že se chystáte tam vrátit teďka? No, my jsme tam byli v lednu a teď pojedeme znova v listopadu, protože jsme tam nechali našeho mladýho, který tam zkouší začít nový život v svých 20 letech. A mamince se stejská, tak se pojedeme podívat. Takže cestování mi zabere asi dost jako nějakou tu částku a pak vlastně už nic jako výjimečného si myslím, že vlastně nemám. Koupil jsem si motorku znova. Ale jako, že bych já utrácel jako hromady peněz za něco extravagantního, jako úplně zásadně. Potrpím si na to, abych na sobě měl jako nějaké oblečení, třeba, které se mi líbí. A moje žena říká, že utrácím za boty víc než ženská. Ale
a rád jako piju dobrý věci a jim dobrý věci. Takže jako asi tohle je jako všechno, jinak já nemám pocit, že bych nějak jako nezřízeně utrácel za něco. Hmm. A ty prostory, ve kterých máte restaurace nebo teďka tu novou cukrárnu, jak budete mít, to je všechno pronajatý? Jasně. A neplánoval jste třeba u té cukrárny, že byste koupil vlastně to místo? Tam se to nevyplatí. Jako no. On jako dobrý nájem je lepší než vlastně tu nemovitost. Jako jo. Ono to, nebo jako můžou se na to ty názory určitě různit, ale jako myslím si, že dneska je ta doba taková, že je lepší to dělat, jak já říkám, s oblibou, tak jako alpským stylem, nalehko, jenom přijít jako s tím, co člověk umí a takovej víceméně, vlastně já o startupu nevím nic, ale takovým startupářským jako stylem, že tam nemáte moc nasypaných peněz do toho betonu a do tohohle, protože do těch cihel, protože to z toho prostě musíte stejně jednou vyndat. Jo? A když už to tam jedno leží a teďka nedej bože, vám ten biznis nefunguje, no tak ty peníze jsou tam v tom jako utopený a musíte řešit to, jak z toho utéct. Jo? Takže vím, že tady dlouho se tvrdilo, že jako největší problém jako restaurací jsou vysoký nájmy v Praze, že je lepší jako něco vlastnit. Myslím, že strašně moc záleží jako na tom, co to je, protože když už jednou tu nemovitost člověk vlastní, tak se mu od toho hůř utíká. Jo, to dává smysl. No. A zase v rámci těch vašich investicí, když říkáte, že investujete do nemovitosti, že byste investoval do své vlastní nemovitosti, vlastně, kterou pak budete okupovat. Tak si představuju, že si budu chtít koupit nebytový prostor. Teď jsme měli neodolatelnou nabídku. Mělo to stát 98 milionů korun, jako za 800 čtverečních metrů. Tak jsem odolal celkem snadno. Vedle toho byla nějaká kůča, to mělo stát 37. Jako, takže kdybych jako opravdu mohl, tak by si koupil nějaký podíl třeba na nějakém hotelu. Jo. No, což tam bych se jako toho úplně nebál, protože ten hotelový biznis je jako zajímavý určitě. Ale co se týká jako toho, že ta restaurace že jako je nejlepší, když jste ve svým, tak ty peníze nevidíte. No, je to takový jako komplikovaný. No, já myslím, že dobře, pokud budu rozhodnutý, že tady se bavím u Štěpána, že jo, takže že to je můj život, že tam budu mít všechno a nemám chuť se tam odsad stěhovat, tak asi dává jako smysl si to koupit a vlastnit to, že jo, to asi jo, ale teďka nastane situace, že mu v tom nemůže být, teď tam má nasypaný všechny ty peníze, co mu zbyde, tak bude to někomu pronajímat někdo, nebo co s tím budete dělat, jo, tak jako říkám, Je to když jakmile něco vlastníte, tak je to prostě malá komplikace, to je vždycky. Já myslím, že zrovna třeba jsem se dočetl, že s tou farmou, že to budou pronajímat někomu. No. Budou? Myslím, že tu farmu budou někomu pronajímat. To by bylo naprosto logický, že jo? Tak jako chodit pasivní příjem jako super věc, že jo? A pokud jako si tam někdo bude chuť mít do toho vlézt a oni odolají toho, aby jim do toho nemluvili, že jo? Což bude těžký, tak proč by ne? Když teď ještě v září budou mít otevřeno, pojedete se tam ještě naposledy podívat? Nepojedu se tam podívat. Protože v jednom rozhovoru jste říkal, když jste jmenoval nějaký restaurace, do kterých byste se jel znovu podívat, tak jste jmenoval zrovna je. Mám nějaký jiný plány, nepojedu. A jako, hele, třeba mě zajímalo, jako kvůli čemu se to stalo, ale můžu se jenom domnívat a vlastně mi do toho nic není. Začali jsme u Štěpána, skončili jsme u Štěpána, jak jsme to tak hezky završili. My vám moc krát děkujeme, budeme vám přát štěstí nejenom s tím novým podnikem, ale se všema dalšíma. Děkuji pěkně. A my ještě nekončíme, máme tady několik dotazů ještě do bonusu. Děkujeme a mějte se hezky. Ahoj. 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 Na základě čeho televize oslovila právě vás, jako tehdy relativně minimálně pro veřejnost, neznámého kuchaře pro projekt Ano šéfe? Dokud ta sláva funguje a ty lidi za to ty prachy chtějí dát, no tak proč byste to neměl udělat, že jo? Nelitoval jsem ani korunu z toho, jako přišlo mi to naprosto jako na místě. Nezvažoval jste nějakou veřejnou funkci, třeba kandidovat na prezidenta? Jako z takovýhle dobrodruh bych nebyl, jako myslím si, že zní to na mě, na můj chuť, to zní trochu moc složitě. Zkoušel jste tu jedovatou rybu fugu? Kdyby se zbytek České republiky vyvíjel tak dynamicky, jako se vyvíjela gastronomie, tak už bychom tady Švýcarům prodávali díry do sejra. Jako, že by to jako bylo super. Jako český kuře, který vy si koupíte v krámě, tak bude mít za sebou kolik 40 dní života v lepším případě.
A takhle, když jste říkal, že jste mohl ochutnat všechno, co jste chtěli, nějaká exotická potravina, pokrm, co my tady běžně nejíme, a bylo to fakt dobrý?